Lidi, asi se zase ucpal záchod. Zřejmě jste pořád prokletý. Opouštíte Niagarské vodopády. Dojdu pro zvon. Už za okamžik hlasiťákovi na Nickelodeonu. Celý příští týden. SpongeBob je zpátky ve zbrusu nových epizodách. A přináší spoustu námořních pošetilostí, které tak miluješ. Každý všední den. Nenech si ujít zcela nové epizody SpongeBoba v kalhotách. Příští týden od pondělí do pátku 15:00 na Nickelodeonu. Tento týden hlasiťákovi vyrazí na cestu. Na životní cestu. Tak se připoutej. Začíná venkovní zábava. Ocitneš se tváří v tvář dobrodružství. Ve zbrusu nových epizodách hlasiťákových. Tento týden od pondělí do pátku v 17:30 na Nickelodeonu. A nyní následuje reklama na Nickelodeonu. Tolik ze světa reklamy na Nickelodeonu. Deset sester na krku.